jste to viděli. Zase jsme si trošku mákli. A tyjo, myslím si, že je to mnohem hezčí než jakýkoliv gym. Prostě cvičíte s výhledem. Doufám teda, že nějak vydrží počasí, dešti bych to asi dělat nechtěl. A teďka se jdem teda osprchovat. Jaká je? Moc teplá. Moc teplá? Tak počkej, bude studenější na severu. No, takže včera jsme přejeli do Norska. Moc jsme toho ani netočili poslední dny, prostě je to takový línější, není to možná až tak zajímavý, ale dneska jsme konečně dodělali první video, který je teda, jsme 12 dnů na cestě a to video je vlastně spíš z pár dnů před tou cestou a ze dne odjezdu, jo, takže se nám trvalo 12 dnů natočit, nebo se stříhat video z prvního dne, tak tímhle tempem možná budeme ty videa postovat ještě 20 let. No, každopádně jsme v Norsku a teďka míříme směrem na Lillehammer. Máme v plánu navštívit Národní park Rondane, kde už jsme teda jednou byli, ale nějak tam nevyšlo počasí, tak to zkusíme tentokrát znovu. Koukal jsem na předpověď, s tím počasím to nevypadá zase úplně dobře, tak jsem zvědavý, jak to dopadne. No, vymysleli jsme si tam takový jeden trek, asi na 2 až 3 dny, to asi bychom viděli podle nálady, tak uvidíme, no. Takže teďka hurá do Lillehammeru. Jsme nabrali čistou vodu, teďka jdeme vypustit špinavou. Tam šuplík. Šuplík, tam jsou takový dvířka. Otočíme. Už to teče? Už to teče. A už to je. Ukáž, ještě ukážu dvířka. Speciální dvířka. Tak po dotankování vody ve městě Hamar jsme zjistili, že tady ještě mají krásný skanzen. Tady asi kolik, 50 budov? Asi tak. A taková nějaká rozbořená katedrála, která je v takovým skleněným prostě Kupoli. takový kupol, takový dům, nebo takový, já nevím, jak to nazvat, no. Je prostě celá pod sklem. A je asi 8 večer, nikdo tady není. Jsme tu sami. Jsme tu sami, vstupný tady se neplatí, to je prostě taková venkovní expozice. Člověk se tady projde jak v nějakém parku. Moc pěkný. Čekáš, ještě něco řeknu? Aha. Co bych řekla zajímavého k Hamaru? Zajímavostí je, že mnoho z vás má možná kousek Hamaru doma. Konkrétně ti, kteří mají postel z IKEA, protože takovej ten železný kus uprostřed té postele, který vlastně drží od sebe ty 2 rošty, tak to je vlastně galvanizovaný středový nosník Hamar. A právě v Hamaru my se teď nacházíme. Vůbec ty cesty po Skandinávii, zejména po Švédsku, jsou zajímavý tím, že jak tam vidíme ty města, tak já si vždycky říkám, jestli jsme tam byli, že to znám, anebo jestli vlastně to znám z IKEA, jo? Ať už je to město Klipán, nebo třeba proslulý koberec Hoven. Tak tuhle zajímavost k tomuto městu jsem opravdu nečekal. Ale věřím, že vás pobavila tak jako mě. Ty domy jsou samozřejmě zavřený. Možná jsou během dne otevřený, to nevím. Ale říkám, je teďka 8 večer a už tady nikdo není. Že to je všechno zavřené. Ale aspoň takhle na Pavlač se podívat můžem a někde je trošku vidět i dovnitř.
sranda je, že některé ty domy tady jako jsou třeba, nevím, z 18. století a tak. A přijde nám, že v takových domech se tady vlastně pořád úplně běžně bydlí. Nebo jako možná jsou modernější, nevím, ale zvenku vypadají víceméně pořád stejně. Nejsou to teda takový ty roubenky, co tady možná chci vidět za náma, jo, ale takový ty klasický domy, pobytý prknama, tak ty jsou tady furt stejný. Asi se nám stejská po zahrádce, nebo co? Tady jsme našli nějakou otevřenou a hned jsme tam vlezli. Fazolky, salátky, kopretiny, rajčátka, hrášek na konstrukci. Ty, to je rabarbora, taky jak ne. To si musím vyfletit. To jsou maliny. Podívej na ty 2metrový maliny, jak to tady nechávají tak jako bujet. To takový oddělovač prostoru v té zahradě. Nedávno jsem viděl takový reels, nebo storíčko, nebo co to bylo. A tam chlapík vzpomínal na to, jak byl mladý a cool a furt někde chodil pařit a dělal cool věci, což my jsme tady nikdy nebyli, ale to je jedno. A pak už se jenom rozplývá nad tou svojí zahrádkou a rozčiluje se nad slimákama, tak se teď trošku připadám, no. Jo, popisování vtipných reelsů lidem, co nemají Instagram, to znám. Tak je to takový jako neuspořádaný, takový jako multikulturní záhon. Tady je pár Afrikánů proti Škůdcům, velká rukola, 8 kadeřávků, petržel, paprika, řádek řetkviček, řádek salátů, 2 řádky brambor, tamhle je cuketa, něco, co ani nevím, co je. Máme celý nádraží. Včetně výhybek nějakých, kolejiště. Tamhle jsou vagonky. Mašinka tam byla taky. Komplet nádraží. To je jako pustý, že je tady celá železniční stanice. A tamhle kousek to vypadá, že je ještě jedna. To já to vůbec nechápu. My jsme si zaplatili parkování na hodinu a obávám se, že to nemáme šanci stihnout. Respektive tu hodinu už jsme 100% nestihli. Ale myslím, že tu ještě tak hodinu budeme. Já jsem tady z toho úplně na větvi. To je normálně železniční skanzen v podstatě. Jsou tady 3 nádraží. Teď tady stojíme na přejezdu, který má tamhle i takový nějaký, já nevím, jak se tomu říká prostě. Jakoby semafor nebo co. Tady je takovýhle nějaký návěstidlo. Neskutečný. A vstup je sem normálně zadarmo. A myslím si, že i kdybychom zaparkovali někde jinde a ne na tom hlavním placeném parkovišti, tak jsme nemuseli ani platit to parkování. Máme i staré noviny. Z září 1902. Tady je takovouhle parádní jako mini železnici, která teda teď není v provozu, ale jsou tady nějaký fotky, jak se na tom děti vozí. Je takový malý nádražičko, by se děti asi docela vyblbly. Člověk je takový zblblý ještě z toho, jak jsme doteď vlastně jezdili normálně s autem, s osobákem a se stanem. Vždycky jsme museli hledat nějaký kemp a tak.
Tak teď vlastně nám došlo, že to vůbec nevadí. To vlastně je to prostě nevadí. úplně jedno. Slunce nezachází, tady už tak na severu, kde jsme. no, to je Nehledáme. světlo celou noc, stačí nám, když najdeme prostě nějaký parkoviště nebo odpočívadlo v podstatě kdekoliv, protože jsme v Norsku, tady se může kempovat téměř všude, pokud to tam není vysloveně zakázaný. Takže jsme vlastně úplně v pohodě. Žádný problém. Je skvělý. Tak jenom aby bylo jasno, jo. Ne vždycky je to taková romantika, jak to běžně ukazujem. Ale už se nám prostě nikam nechtělo. Tady bylo jedno místo, tak jsme ho vzali. Ty jsi tak krásný. Dáš mi to,